Kapitola 17. Záda se měl prohnutá a pomalu jsem se po čtyřech šoural pod hřady, takže jsem opticky budil dojem, že celou konstrukci nesu na zádech. Stěry z takových koutů se musí opakovat celkem pravidelně a mohu říct, že vím, kam si pro případnou salmonelu sáhnout. Pokud skutečně patogení salmonely v drubežárně jsou, najdu si je. Služební vatovanou bundu, která se pro takovou příležitost náramně hodí, jsem měl na loktech už prodřenou a co jsem měl na zádech, netřeba vůbec líčit. Z podhřadu jsem dozadu vystrčil ruku se štětičkou a požadoval další. Kolik jich ještě máme? Ptal jsem se temného kouta. Tři, pane doktore. Hm. Tak půjdeme ještě pod pásy a necháme toho. Vycouval jsem z neútulného sevření a s obtíží se narovnal. Podle toho, že první pohled pana Sígla patřil mým vlasům, odhadl jsem, že k projevu ve sněmově lordů hotov jsem. Začal jsem oklepávat peří a trus z bundy a povolil hráze tísni střádané měsíce. Už toho mám dost, pane Sígl. A prosím vás, čeho? Žasl veterinární technik. Toho bydlení, a pohlédl se mu zpříma do očí. Chvíli jsme se trvali v podivném sousoší, než promluvil Sigl. Tak upřímně řečeno, trochu samotá to tedy je, ale co chcete teď dělat? No, teď půjdeme k těm pásům. Volným krokem jsme vyšli do zadního traktu drůbežárny a mlčení jsem rušil jen neustálým oprašováním fasované bundy. Prostě to chci vyměnit, odstěhovat se. A co na to říká vaše paní, smímli se optat? Zajímal se Sigl. No co by říkala nic, ještě to neví. Odmlčel jsem se a znovu si oklepal klopy. To víte, už to vidím. Oči se jí rozsvítí jako krystaly. Ona se v té zahradě vidí. Ale počkejte, já mám pocit, že se tam přece jen trochu bojí, nebo ne? Zastavil se v chůzi, ale bez tak jsme už stáli u pásu. Trochu bojí. Divadelně jsem se zasmál. Klepe se jak vzácný pes, když je tam sama. Vždyť to dobře víte, pane Siegel, sám jste mi to říkal. Z plechového boxu jsem vyprostil sterilní štětičku a zalovil v soukolí. Tady nic nebude, oni dobře vědí, že jsem jdu pokaždé. každé. Pojďte ale sem, smázneme si to tady, ze spoda. Mechanicky mi podal předposlední štětičku. S ní ale omylem vytáhl i tu poslední, která mu spadla na zem. Takže jsme pro ten den skončili. Hm, taky bychom mi mohli poslat jako stěr z podlahy, usmál se, ale vážně to nemyslel. Možná by tam něco vykvetlo, odhadoval jsem, ale štětičku jsme bez dalšího záměru zahodili. Pokud bych to schrnul, vytáhl jsem stavidla na doraz, když jsme nasedli do služebního áro. Nemůžu se zbavit pocitu, že to lídě leze na mozek. Snad jsem to řekl příliš drsně, tak jsem pohlédl k volantu na sígla a ten jen chápavě se usmál. V jeho výrazu jsem mohl číst, že on sám by tam nikdy nebydlel. Udělejte to, pane doktore. Moc se mi ulevilo, když jsem to slyšel, protože mi na jeho názoru dost záleželo. Zamišleně jsme dojeli až do střediska a celou cestu nebylo o čem mluvit. Tedy možná by bylo, jenomže nebylo jak. Nechci se vám do toho nějak míchat, ale myslím, že Maříkovi by právě o takové bydlení mohli mít zájem. Znáte je? Nevím, o koho jde. Je mi to ale jedno, mluvte. Nic, prostě se jim vdala dcera. Všichni se teď mačkají ve 2 plus 1. A kde to je? Skočil jsem mu do řeči. V Andrsenově ulici. Je to pěkné bydlení, jsou tam balkóny na jich. Zahradu to sice nemá, ale oba pokoje jsou dost veliké. Znám ty byty, bydlela tam švagrová za svobodna. Ten menší pokoj má určitě přes 20 a ten větší kolem 26 metrů. Pane Sigl, uděláme to. Svítil jsem radostí. Dejte mi prosím vás adresu na ty Maříkovi. Já se jich zeptám. Cítil jsem se jako znovu narozený. Andersenova. Andersenova 30 nebo 32. Na nejvýš 34. Pak už je zelenina. Zajďte si tam už mě nic nemohlo zastavit. S velikou chutí ze sebe setřesu to tajemno, celou tu smutnou a opuštěnou rokli, ponurou zahradu a prapodivné okolnosti, které jsou k té vile přirostlé, jak lišejník na starý kmen. Začíná jaro, ale zahrada mlčí. Nepřekypuje svěží zelení a radostnou pohodou. V té zahradě, ať chci nebo ne, něco nehmatatelného je. Cizího, silného a škodlivého. Vlastně asi vím, co to je, vyslovit to ale nelze. Všechno se jevilo najednou čiré, krásné a průzračně jasné. Vím, že Maříka už přesvědčím, ať je to, kdo je to. Může si vilu prohlédnout, vždyť je to úžasná a velkolepá stavba. Se zahradou. Já ale odmítám zestárnout, kde si v ústraní, v sousedství prázdných domů, ve velebném paláci zastrčeném kdesi v nevlídné rokli. Půjdeme do menšího, ale daleko od zahrady. Háček snad zbýval jenom jediný. Co na to řekne že žena? Ehm, miluje tu pevnost, třeba že ji děsí. Sleduje čertíkovo temné vrčení s nebezpečnými plaminky v očích. Pochopil jsem, že dům ji vstřebal a opil. A ona do té divné zahrady zapustí kořeny. Musím mi z toho dostat a vysvobodit. Co jsem ale věděl už teď, bylo to, že se bude bránit jako kočka. Pevně a rozhodně jsem své úvahy uzavřel. Pane Siegel, dnes odpoledne jedu k maříkům. Kapitola 18. Autobus zasyčel, zabromlal a zůstal stát, tak jak mu velel jízdní řád. Teď měl ještě čas asi deset minut, než se vydá zpátky do města. Vykročil jsem pevně a s dobrým pocitem Maříkovi souhlasí. Nechali si nakreslit půdory si místností a nadchlo je to. Musel jsem si radostí poskočit jako kluk. Pohltil mě les a to, co mě dříve zastrašovalo a děsilo, Jevilo se mi najednou bezelsné, divné, směšné. A co teprve teď, kdy březen se tak vydařil, to se jim bude moc líbit. Rázoval jsem kolem zítky a v divné chuti sám sebe potrápit šel jsem těsně kolem ní. Co jsem zřetelně vnímal, bylo to, že v její blízkosti je opoznání chladněji. Aniž jsem chtěl, přece jen něco opadlo z mého znamenitého rozpoložení kroky se proti mé vůli odlepily od paty zítky a pokračovali dál středem cesty. Jestliže ještě před chvílí jsem měl chuť prospěvovat, teď se v blízkosti zdi rozplynula. Zase jsem za ní nedokázal pohlédnout. Můstek teď téměř ležel na pruce se ženoucích peřích, bílé čepičky na vlnách, jarních vod, olizovali klenbu můstku a hrozili celou stavvičku strhnout sebou to tak, promluvil jsem nahlas sám k sobě a trochu jsem se té představy polekal. Duněl mi pod nohama, ale tentokrát ještě vydržel. Došel jsem až před náš domek, zvrznutím otevřel branku a promýšlel, z které strany mám na lídu působit, aby svolila, ba přímo, aby si přála se odtud odstěhovat. Lído, otevřel jsem dveře do přecíně. Liduško, Volal jsem do kuchyně. Jsi doma, Lído? Vstoupil jsem až do pokoje, kde mě čekalo překvapení. Seděla schoulená v nejzaším místnosti, oči upírajíc na mě. Tak bledou se mi snad ještě neviděl. Nevím, proč mě ten den čertík nevítal. Ostražitě seděl vedle Lídy a oddychoval jako po psích dostizích. Stalo se něco? Ptal jsem se opatrně. Petře, já chci pryč spustila plačivě. Přišel jsem až k ní, přidřepl a položil jí ruku na vlasy. Nikdy dřív jsem si nevšiml, kolika bílými pramínky prokvetá prokvétá účes. To je hrůza. Obliče jí sklouzl do dlaní, do nich stále tiše opakovala. To je hrůza. Sedni si sem, liduško, udělám ti kafe a všechno mi to vypovíš. Nechala se zvednout jako loutka a usadit do křesla. Souvisle vyprávět byla schopna až po několika doušcích horké čerstvé kávy. Nevím proč, ale musela jsem se podívat oknem ven. Snad jsem tam periferním pohledem zahlédla pohyb, totiž pletla jsem. Tady ten rukáv jsem pletla. A když jsem dokončila řadu, stočila jsem pohled oknem ven na ten ořešák. Přesně v tom okamžiku jsem zahlédla padající tělo. Třeba, že lámání větví jsem neslyšela. Byl to kluk asi patnáctiletý. Docela nehlučně propadl větvovým a zůstal nehybně ležet pod stromem. Proběhla jsem do kuchyně, skočila do bot, ale než jsem se dostala do zahrady, pod ořešákem bylo prázdno. Ani stopa po jakémkoliv pádu. Napila se mocně kávy a dodala. Byl to Jakub Petře. Až teď jsem plně pochopil, co Lída vlastně viděla. Bylo mi okamžitě jasné, že Lída skutečně něco zahledla, ale nemůže být řeči o tom, že by to byl Jakub. Mohla tam loupit potulná kočka, kterou Lída násobila svými představami nebo prostě cokoliv jiného. Vysvětlení jsem ale volil tak, abych dosáhl požadovaného efektu. Ovšem, že to byl Jakub. Už to chápeš, Lído. Rozumíš těm slovům, paní Kopřivové? Pozorovala mě jako hypnotizovaná a pomalu přikyvovala. Měl jsem ji tam, kde jsem ji chtěl mít. Když to půjde rychle, tak už v květnu můžeme bydlet za se ve městě. V Andersonově ulici znáš to tam. Co to mluvíš a proč rovna tam? Získal jsem lidi, kteří to vymění. Vzal jsem mi za ruce a přesvědčovali. Musíme se odtud odstěhovat. Čím dřív tím líp. Nespouštěla ze mě oči a přikyvovala. Já mám strach. Z čeho? Z toho stěhování? Nesmysl. Hlaholil jsem. Že se třeba něco stane, když to tady opustíme. Ty se mě budeš smát, Petře, ale teď, když už víme, co v tom je, tak co to plácáš, co myslíš, že by se mohlo stát? Já mám strach, že si nás ty síly najdou, rozumíš? To mě ovšem zarazilo, ale mé znepokojení se obnažilo ve výrazu jen na několik vteřin. Právě těch několik vteřin, po které se mi před očima formovala tvář paní Kopřivové. Lído, vypust z hlavy. Z hlasu se mi ale vytrousila jistota. Nic takového nepřichází v úvahu. Pochopil jsem, že Lída zabředává do bažiny duševní disharmonie a já jí musím bezodkladně pomoci, ač sám zabořen po kolena. Mně přece ten dům a zahrada také do jisté míry děsí. Ale měl jsem Stále kontrolu sám nad sebou. Lída už ji ztratila, pokud ji kdy měla. Bylo mi jasné, že tonoucí tonoucího nikdy na břeh nevytáhne. Právě tato úvaha, jako výsledek dosud urovnaného a řízeného myšlení, mě přinutila, abych šel okolí ořešáku nebojácně ohledat. A ty si už ničím nelámej hlavu, zařídím to co nejdřív. Vždyť tu referentku vlastně už známe. Určitě nám nebude dělat potíže. Ujišťoval jsem Lídu při odchodu do zahrady. A Maříkovi se sem těší jako děti na ohňostroj. Zvlášť, když jsem jim řekl, že nic nebudeme chtít. Lída polekaně možná vyčítavě vzhlédla, zvažovala míru moudrosti mých slov a pak souhlasně a odevzdaně přikývla. Hlavu vzhůru povzbudil se mi jako neúspěšného maturanta a zavřel za sebou dveře. S pohledem zapleteným ve větvých stromů jsem ohledával, jestli jsou nebo nejsou polámané. Nezdálo se, že by tam někdo lezl a pak propadl dolů. Leda, že by nebyl moc vysoko. Co ale potom znamená otisk nedospělé dlaně v mokré jarní hlíně pod stromem a zválená tráva kolem? Co pak si toho lída nevšimla? Vracel jsem se do domu s přesvědčením, že i kdybychom se odstěhovali dnes, tak už je pozdě. Ta zahrada má zřetelně něco ke sdělení. Kapitola 19. Tak osvobozující, báječné a všechny radostné emoce burcující jednání jsem ještě nezažil. Ta úřednice se mi už taky nezdála tak komisní, jako před necelým rokem, když tu s námi byla paní Kopřivová. Pane doktore, je to čistě vaše soukromá věc, ale ráda bych věděla, proč dům tak záhy opouštíte. Dům, na který jste se tak těšili, zklamalo vás to bydlení? Ale ne, prsty mi potrhle skotačily a oči rejdily do všech stran. Věděl jsem, že především nesmím odradit toho dobromyslného maříka. Je to na nás příliš velké sousto, víte? Vždyť jsme jen dva a já jsem si myslel, že budu mít na zahradě čas a snad i schopnosti, ale opak se bych ukázal pravdou. Neumím to, nemám ty pravé zahradnické sklony. Nemá to pro nás cenu, jak jsem si představoval původně. Teď po zimě by navíc bylo třeba vyměnit asi pět střešních tašek a já mám takové závratě, že bych, že bych... A rozhodil jsem široce rukama, až jsem na židli zavrávoral bych se úplně zamotal. Ale to jste si přece mohli zadat objednat si řemeslníka. No nic, jak říkám, je to vaše věc, uzavřela své soudy referentka. Kdy tedy máme přijít, abychom to všechno sepsali? Domáhal se Mařík a vypadal až směšně svou horlivostí a zájmem o rokli. Příští týden, ve čtvrtek 22. Nic si nezapomeňte, máte to všechno napsané a zítra si můžete dojednat stěhovací službu. Jak mi bylo krásně. Vila v Rokli zůstane i s tím svým sklepem tam, kde je. A ať se tam plouží síly, jaké chtějí. Ať tam Jakub padá ze stromu třeba každé liché úterý a paní Kopřivová může nahlížet do pokoju úplně podle libosti. Nás to už nezajímá. Nebojte se, Ujišťoval jsem, 22. nás tady máte. Nemám pravdu, paní Maříková, co, pane Maříku? Zdvíhal jsem radostně obočí, mírně předkloněn. Snad nic v cestě nestojí, připouštěl Mařík. Dnes ráno jsme to všichni viděli, takže si můžeme vlastně plácnout. Musím přiznat, že jsem měl štěstí. Ten den slunce tak štědře zalévalo zahradu, že jsem něčeho podobného tady byl svědkem poprvé. Jaro přetělo pouta zimy a vyhánělo nespoutanou silou novou zeleň. Lído, zářil jsem cestou domů krokly. Mám pro tebe malé překvapení. Nedokázal jsem to prostě udržet. Myslíš, že mě může něco překvapit? Řekla to dost vážně. Pochopil jsem, že čas prostě uzrál. Musíme z Rokle stůj, co stůj. Konečně to děsivé interme co skončí. Stěhováci jsou objednaní. Na 27. dubna. Vzal jsem to už všechno jednou rourou, když už jsem se, nebo když už jsme se, tak rozhodli. Petře, ty jsi stejně fajn. To jsi rozhodl ty a já jsem moc ráda. Já bych k tomu nikdy odvahu nenašla, ale je to tak dobře a správně. Nadůraz svých slov se zastavila a vtiskla mi polibek. Žel, stalo se to právě u zítky. Uvědomil jsem si to až, když můj zrak spočinul na šedivé opuce. Proč jen nedokážu za tu zeď nahlédnout? Aspoň jednou bych ji chtěl a měl obejít z druhé strany. Přejít kolem ní a mít ji přitom po pravé ruce, lesem. Co se tak díváš? Nic, to nic lído. Chtěl bych jen vědět, co je za tou zdí. Na co? Proč bys to chtěl vědět? Cesta vede tudy, tak pojď tudy. Nestačí ti to všechno? Spíš se zlobila, než se bála. Čeho se bojíš? Vysmíval jsem se jejímu strachu. Jejímu strachu jsem se vysmíval, ačkoliv sám jsem se ho zbavit nedokázal. Ty jdi dál po cestě až nakonec konec té zdi. A já se vrátím. Projdu kolem ní, jenomže prostě z druhé strany. A na konci se uvidíme. Musíš to dělat? Chytila mě pevně za paže a když své sevření povolovala, cítil jsem, že se jí třesou ruce. Nemusím, ale chci. Vyprostil jsem se a vracel jsem se o několik desítek metrů zpět, kde zítka, či přesněji hranice hrubě opracovaných kamenů, začínala. Lída mě pozorně sledovala. Tušil jsem její pohled v zádech, ale neohlížel jsem se. Připadalo mi, že bych tak dal najevo nějakou slabost a to jsem rozhodně nemohl před lídou připustit. Stanul jsem u prvních kamenů a zaváhal. Třeba, že byl březen a krásné počasí všechno zbavovalo tajuplného nánosu, několik vteřin jsem hleděl do ponurého lesa, z něhož vanul chlad. Ohlédl jsem se dolů úvozem a uviděl malou postavu své ženy, stojící uprostřed cesty. Leda jako známý herec na schůdcích letadla, se mi zamával a povzbudivě pohodil hlavou. Dobře, že mi neviděla zblízka do tváře. Vždycky na mě všechno pozná. Srdce mi mocně bušilo, když jsem postupoval mohutným tarasem z kapradí dorůstajícího druhohorní velikosti. Teprve teď jsem spatřil ty kameny z druhé strany. Co jsem to měl za nápad? Proč jsem to prosazoval? Vždyť teď už jsme mohli být za můstkem, možná i doma, a mohli jsme pomalu balit. Místo toho tady nesmyslně procházím křoviskem, kde mě nic nevábí. Kameny z diva byly vlhké, zdvíhaly se jistě o půl metru výš, než při pohledu z cesty, protože pod stěnou byl příkop. Z jeho břehu, naléhajícího na kameny, se hustě vzpínaly bujné a neskrotné rostliny a zakusovaly se do zdi, do výšky v 180 centimetrů. Vykročil jsem žlabem a hned jsem odhadl, že cesta to bude nelehká. Jeho dno se měkce bořilo a s každým došlápnutím se mi při okrajích bod tvořily hladinky černé břečky. Čas musel velmi rychle postoupit, protože obloha, jejíž mozaiku jsem mezi haluzem vysoko nad sebou viděl, potemněla. Mohl jsem být tak uprostřed, těžce se prodíraje nelítostným hložím v místě, kde jsem přibližně opustil lídu. Zastavil jsem se a poslouchal. Ze strany lesa bylo slyšet jen vzdálené praskání a skřípění starých stromů ve větru a řídký zpěv ptáků. Přes zeď se ale neozývalo vůbec nic. Lído? Lído? Opakoval jsem do výšky nad zeď, ale můj vlastní hlas dostal cizí dutou barvu. Nezbývalo mi, než postupovat dál. Mohl jsem ujít sotva pět metrů, když mě zastavilo zborové bzučení. V nastalé tmě jsem dokázal rozlišit, že se přede mnou chvěje rozsáhlé hejno hmyzu, po nejvíce velikých much. V nevelkém oblouku jsem ten asi dvoumetrový okrsek obešel, a krčil se před těžkými mouchami, hučícími v těsné blízkosti mé hlavy. Nad čím oblak odpudivých much vysel, poznat nebylo. Raději jsem si nekládl žádné otázky. Vím jen, že to mohlo být tam, kde na zítku vrčívá čertík. Jako mechanický neživý stroj jsem proklopítal na konec zdi, kde jsem potrhaný, unavený a pobledlý, vystoupil na cestu. Lída se ke mně vrhla, objala mě a položila hlavu na rameno. Bylo to za mnou. Dokázal jsem to. To jsem ovšem ani já, ani Lída nemohli vědět, že všech překvapení není ještě dovršena míra.